Další díl našeho chemického laborování, experimentování je na téma acidobazické reakce. Ježíšmarja, fuj, to jsou dvě slova, tři slova, taková z nich žák základní školy nemusí vůbec vědět, o co jde. Takže bychom to mohli přejmenovat, co není kyselé, je, a teď by mohlo přijít sladké, ale my nejsme v kuchyni, my jsme v laboratoři a já vám řeknu, že co není kyselé, je hořké. A přece jenom musíme si to trošičku pojmenovat. Kyseliny, neutrální látky, zásady. S kyselinama je to jednoduché. Co máme, jaké máme kyseliny? No tak můžeme jmenovat kyselina citronová, má to přímo v názvu. Kyselina askorbová, říká se i vitamin C, má to přímo v názvu. Kyselina jablečná. Co taková kyselina chlorovodíková, to už je lepší chemie, těžší chemie, tu máme ale v žaludku, pomáhá nám rozkládat jídlo. Kyselina sírová, tu máme v bateriích, v automobilu. Kyselina fosforečná, tu máme kde? Tu máme v Pepsi-Cole a v Coca-Cole. A kyselina octová, tu máme doma v kuchyni, jako 8% zředěnou, obarvenou s karamelizovaným cukrem, jako ocet. Tak to by byly kyseliny. To by řekl každý, i kdo o tom vůbec nic neví. Co neutrální látky? Šalamounsky nesmí být ani kyselé, ani zásadité. Co to je? V první řadě se nám dere na jazyk voda. Čistá voda, mám ji ve střičce, mám ji v kádince, mám ji tady v nádobě, i když tady je voda destilovaná a to už je trošku voda upravená. Takže to je neutrální látka. Co třeba takový chlorid sodný, když uděláme roztok chloridu sodného? Je kyselý, zásaditý nebo neutrální? Je to neutrální. Je to roztok, který nemá ani kyselost, ani zásaditost. No a poslední, co nám tady zbylo, jsou ty zásady, neboli báze, a to jsou ty protipóly těm kyselinám. V kyselinách, kyselinu poznáte podle toho, že má ve vzorci na začátku H, vodík. Jak poznáte zásady? Jednoduše má tam ten zbytek z té vody OH. Velice často taky jsou nějaké zásady, jako třeba čpavek, která tam OH nemá. Ale většina zásad a těch, s kterými se setkáme na základní škole v těch pokusech, o to nám dneska jde, mají OH ve své molekule. Já jsem dělala jednu úlohu a ta se věnovala tomu, že jsme vyráběli NaOH. Ano, my jsme si vyráběli jednu z nejšířeji použitelných zásad, hydroxid sodný, NaOH. A teď zpátky k těm chutím, když jsem začala těmi chutěmi, pozor, v laboratoři nic neuchutnáváme, takže tohle je takové povídání spíš potěuchlé, ale jaké by tedy byly ty chutě? No kyseliny jsou rozhodně kyselé. To cítíte, když si dáte na jazyk trošku citronu, octa na tlačence, cítím kyselou chuť. Neutrální látky, když odhlédnu od chloridu sodného, tak voda má jakou chuť? Ani kyselou, ani žádnou jinou, žádnou sladkou, nemá chuť. Co zásady? Zásady nesmíme ochutnávat, ale přesto někdo je někdy ochutnal, protože to někdo někdy někam napsal a napsal, že mají chuť hořkou. Takže mají na hořkou, hořkou chuť. No a teď jedeme na to. Protože tahle ta úloha by měla být o tom, že se máme seznámit s těmito látkami, které máme kolem sebe, ať už kyseliny nebo zásady, nebo neutrální látku, ale nejenom se s nimi seznámit, ale také je poznat, trošičku si říci o tom, co umí, a hlavně umět je najít, odmaskovat. Protože většina látek jsou bílé prášky, to vidíme, nebo bezbarvé kapaliny, no u octa ho máme obarvený tím skaramelizovaným cukrem, tak ten nějakou barvu má, ale jináč chemie je hodně o bílých prášcích a z nich připravených bezbarvých roztocích. Takže nevím, mám tam kyselinu sírovou, mám tam hydroxid sodný, nepoznám. S čím budeme pracovat? S reagenčními lahvičkami, do kterých budeme z těch zásobních připravovat ty roztoky a potom to budeme přelívat ještě do zkumavek a teprve ve zkumavkách budeme zkoumat. Čili tahle ta úloha je pro ty žáky velice dobrá v tom, že si hodně zamakají těma rukama a musí dělat hodně těch přípravných a preparačních prací. Základ všeho je dobře si popsat svoje nádobí, to znamená reagenční lahvičky, zkumavky. Popíšu-li blbě, nevím, s čím měřím. Takže my máme od čísla 1 do čísla 6 a já si otočím papír, abychom věděli, s čím budeme mít tu práci. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, to je číslo vzorku. Látky už jsme si předepsali a budeme zkoumat, bádat barva,
pH, musíme si za chvíli říct, co to je, papírkem, pH metrem, indikátorem a pojedeme. Takže vzorek číslo 1 je co? Destilovaná voda, bezbarvá kapalina, pokud mi tam někdo něco nedal, ale předpokládám, že ne. Vzorek číslo 2, ocet, 8% kyselina octová, vyrábí se technologickým procesem. Vzorek číslo 3, nic v něm není, budeme do něj muset připravit kyselinu citronovou, čili kyselina citronová, takový nějaký asi 2% roztok a míchám 1 lžička, uzavřeme nádobku, přilejeme vodu, promícháme, ale ne tyčinkou, ale zápěstím. To je takový dobrý způsob, nemám-li tyčinku, mám zápěstí, to mám vždycky po ruce, míchám. Takže takové míchadlo máme všichni u sebe, pokud nám nechybí tedy ruce na konci našich paží. A šupstajda, už máme kyselinu rozmíchanou. 4. Soda bikarbóna, ale já jsem teď měla lžičku v kyselině, takže co teď musím udělat je, že musím tu lžičku opláchnout a osušit. Nádoby musí být totiž čisté, v chemii jde o čistotu, abychom si nekontaminovali postupně všechny látky a zrovna tady u acidobazických reakcí bychom si tím hodně zamíchali. Takže soda bikarbóna, odkud ji znáte? Znáte ji doma, z kuchyně, je to kypřící prášek nebo je součástí kypřících prášků do těsta. Proč? Protože ze sebe uvolňuje oxid uhličitý a ten nám to těsto krásně nakypří tím, jak utíká z té buchty ven. A dělá nám tam ty kanálky, takže nepřidám-li kypřící prášek nebo sodu s něčím dalším, tak nemám nakypřené těsto, ale mám hokejové puky. Takže přidáme destilovanou vodu, opět nějaký ten 2% roztok a zase mícháme zápěstím. Ale já vám prozradím, že hydrogen uhličitan sodný, což je tedy soda bikarbóna, se dost těžko rozpouští ve vodě, bude to trvat. Uvidíme, mícháme intenzivně, roztok není tak koncentrovaný. Jak to vypadá s kyselinou citronovou? Můžeme míchat stereo. Tak. Řekla bych, že jsme rozpuštění. 5. Do 5 dáváme co? Prací prášek. A prací prášek je chemikálie, jejíž účinnou látkou je Na2CO3, což je uhličitan sodný. Něco podobného kypřícímu prášku do buchet, ale zatímco, kdybyste dali kypřící prášek do prádla, tak prádlo nezničíte, ale nevyperete a dáte-li prášek na praní do buchet, tak ty buchty teda nebudou k jídlu. Tak, co tam máme? Máme tam tedy prací prášek, takže vyrobíme z něj jeho roztok. No a už budeme mít všechny ty chemikálie připravené. Dotaz by mohl být, proč to rovnou nemícháme do těch zkumavek? Proč si tady děláme zásobu reagenčních lahviček? Jednoduše proto, že každou analýzu, když se nepovede, neděláme jenom jednou, ale několikrát. Takže já, když mám hotové ty reagenční lahvičky, tak z nich potom můžu tu analýzu do zkumavek dělat mnohokrát, protože mám udělanou zásobičku a nemusím si chodit pořád míchat nové roztoky. Tak, poslední nádobce je krtek, ale ne takový ten černý krtek, co nám ryje v podzemí, ale něco, co si člověk nazval krtkem. A je to hydroxid sodný, žíravina, která nám vyžere třeba odpad, do kterého se tenhle ten krtek nasype a zaleje horkou vodou. A funguje to potom, jako kdyby nám tím potrubím prolezl ten krtek a těmi svými lopatkami tam všechno vyčistil. Takže v drogerii kupujeme tu látku pod názvem krtek, je to hydroxid sodný a vzorec NaOH. Na, podívejte se, kde všude máme sodík. Sodík je prostě atom, který je přítomen v chemii ve spoustě látek a člověk spoustu těch látek využívá. Máme 6 nádobek. A teď těch 6 reagenčních lahviček přelijeme
Odlijeme si tedy trošičku do našich skumavek. A to tak, abychom tam toho měli asi polovinu, protože teď začne vlastní analýza. Když je člověk už docela zručný, tak nemusí používat pipetu. A kdo není zručný, používá pipetu a ke zručnosti časem dojde. Takže jednička, dvojka. Chceme, aby to množství bylo plus minus srovnatelné, což se nám asi docela daří. Šroubujeme, zašroubováváme, nikdy si nenecháváme nádobky na stole bez víčka, protože pak někdo přijde do stolu, nám drcne, máme všechno v klíně. Takže my, když tady u nás u Hejrovských učíme děti v laboratoři, tak je učíme i těmto technikám, učte se je i bez nás. Budete to mít v životě jednodušší. Hodně ušetříte taky. Práce i financí, protože nebudete muset pořád nakupovat další chemikálie, které máte po zemi a po stole. Rozsypané, rozlité. Čtyřka, co je čtyřka? Soda bikarbona. Když si takhle navěju do nosu, naprosto roztok bez nějaké vůně, smradu, nic nepoznám a kdybych to neměla popsané, tak nevím, co tam mám, jazyk do toho strčit nesmím. Takže popis je zcela na místě. Čtyřka, pětka. Pětka je ten prací prášek, tak ten asi poznám, protože hezky voní, ještě navíc je napěněný. Tak. Takže pětka. A poslední šestka, s tou musím opatrně, protože to je hydroxid sodný, který je 12%, ten původní roztok, a to není už jako trošku legrace, to už je žíravina, která něco umí. Taky proto mám rukavice, brýle, prostě tak, jak to v té laboratoři má být. Takže máme je, máme je. Když se na ně podíváme, co vidíme? Bezbarvé roztoky, jeden mléčně zakalený, to je pětka, prací prášek a dvojka ocet mírně nahnědlý. No a teď přijde chvíle pro chemickou látku, kterou jsem musela připravit včera večer, a to tak, že jsem musela si koupit hlávku červeného zelí, tu hlávku červeného zelí nakrájet, mírně povařit, nebo spíš tedy jenom v horké vodě vylouhovat, scedit, uzavřít, vychladit a dneska nezapomenout přinést. Je to indikátor vyrobený z červeného zelí. Čistě přírodní látka. Co v ní je tedy za tu chemii? Tou chemii jsou látky, které se jmenují antokyany s tvrdým i. A to jsou látky, které nám zbarvují ty přírodniny do takových fialových, červených a fialových a namodralých odstínů. Červené zelí je červené zelí. A když ho vyvaříte, tak dostanete takovou modrou vodu. Já co teď s tím budu dělat? No já to budu přidávat do těch svých různých zkumavek a uvidíme, co se bude dít. Mám na to pipetu. Pipeta je nástroj, který je vyrobený z plastu, má tady jako balónek, balónek zmáčknu, pipeta tady má díru, taky ponořím, pustím, nasaje se mi kapalina a já potom tu kapalinu někam jinam dopravím. Tak já si udělám tady takovou rychlou operaci. Mám to ve stojánku, nemůže se mi nic vylít. Kdy si odšroubuju všechny ty nádobky a postupně do všech těch nádobek budu přidávat indikátor. Proč? No, protože ten indikátor je látka, která reaguje na to, jestli je v kyselině, v zásadě nebo v neutrálu. A jak? To uvidíme hned. Ještě jednou znova si umeju pipetu, protože ji válím po stole. A můžu tady něco mít a teď už by to bylo špatné. Modrý indikátor. V pravém pipetu. A co je jednička? Podívám se, destilovaná voda. Jakou máme barvu? Modrou, protože tam dává modrý indikátor a barva se nám vůbec nezměnila. Tak, co byla dvojka? Ocet. Ocet nám zčervenofialověl.
co je trojka, kyselina citronová, tak ta nám zrůžovo-fialověla. Co soda bikarbóna čtyřka? Ta je modrozelená, taková hodně modrá. A co prací prášek? Prací prášek je takový zeleno, tyrkysový. A co krtek? Krtek je zelený, ale ta zelená se nám mění, světla, začíná převažovat žlutá, máme to v přímém přenosu, a ta nám zežloutne. No tak dobře, tak teďka si pořádně zašroubujeme zase ty skumavky, protože my si je promícháme, aby ta barva byla intenzivně v celém tom objemu. Teď tam probíhá děj, kterému se říká difuze. To barvivo nám proniká mezi ty molekuly toho roztoku a postupně s nimi reaguje, objevuje se to barevné zabarvení, ale my to teďka zhomogenizujeme. Tak začneme šestkou, zašroubovali jsme a promícháme. Jakou máme barvu? Jako ranní moč, žlutou. Tak, jakou máme z toho pracího prášku? Zeleno-tyrkysovou. Co nám udělala soda bikarbona? Taková modrá, ale není stejná jako destilovaná voda. Růžová je kyselina citronová, tmavší růžová je kyselina octová a voda je tedy modrá. Voda s tím práškem kypřícím, protože to slabý roztok, jsou si velice podobné. Uvidíme, jak to dopadne dalším měřením. Takže teď jsme udělali první analýzu. Spočívala v tom, že jsme do každého toho roztoku připravených látek přidali indikátor a objevily se nám barvičky. Krásné barvičky. Nebo tak podle mě jsou krásné. A ty nám už něco vypovídají. Čili teď budeme muset postupovat dál. Budeme si muset vzít něco dalšího, co nám udělá tu analýzu ze stejného pohledu, ale s jinou látkou. Tím dalším jsou indikátorové papírky. Univerzální, vyrobené, nějaké Lachner, čili v továrně. A máme tady barevnou škálu od červené až po modrou a pod nimi jsou čísla 0 až 12. Jak to funguje? No, vyndáme si papírek. Já si takhle těch papírků vyndám víc na papír. A teď budu dělat co? No, teď budu každý ten papírek ponořovat do té své skumavky. Je to tedy o tom, že si zase skumavku rozšroubuju. Tentokrát už ji nebudu zašroubovávat. Ten papírek nechám takhle nahoře, když mi nebude padat ležet. Ale než ho tam dám, tak si změřím, kam mi ten proužek barevný, který mi vznikl, sedne. Šestka. Já bych řekla, že to je tak 6,5 až 7. Zapíšu. Voda 6,5 až 7. Barva byla modrá. Tak, jdeme dál. Dvojka je ocet. Tak, barva byla růžovo-fialová nebo růžová. Vezmeme papírek. Ponoříme a máme barvu. Zkontrolujeme. Jo, tak to je taková nějaká trojka. Takže pH je 3 a barva byla růžová. Když jsme přidali indikátor antokianový, takže antokiany, radši to sem napíšeme. Kianový indikátor. Tak, co máme dalšího? Kyselina citronová, takže jdeme do ní. Papírek, univerzální. A vidíme, když si je takhle porovnáme, tak je to už vidět rovnou, že ta kyselina citronová má jinou barvičku, má víc červenou. Já bych řekla, že to je mezi jedničkou a dvojkou. Takže 1 až 2. Tak, 1 až 2. A máme také růžová. To nějak nemůže naše oko moc odlišit, která ta růžová je jaká, ale pH papírek ano. Ten už nám ukázal, že jsme jinde. Tak teďka máme
sodu bikarbonu neboli kypřící prášek, nebo součást kypřícího prášku, ponoříme. A teď se podívejte. Soda bikarbona i voda se nám zdají, že ty modré jsou hodně stejné, ale ty papírky prozradily, že voda je více neutrální roztok, protože měla 6,5 až 7 a my jsme tady někde v oblasti devítky. Takže devítka je už slabá zásada. Tak, takže 9. A barva byla modrá. Co prací prášek? Tak. Čeká na něj jeho papírek, zatím bez barví. O, modrá. Nějaká 10 až 11. Takže to už se blížíme ke konci té barevné škály. Pak si budeme muset vysvětlit, kde jsme. 10 až 11. A barva byla tyrkysová. Tyrkysová. No a na konci poslední vzoreček, který na nás čeká, je 12% roztok NaOH. A ten má také svůj papírek. Modrá, ale ta úplně nejtmavější 12. Takže 12. A jaké to bylo s antokyanovým indikátorem? Žlutá. Podívejte se, jak se mi tady teďka střídají ty barvičky. NaOH, který je žlutý, má modrý papírek. Hleďte, vždycky je důležité vědět a ujasnit si, čím to pH stanovujeme. Stanovujeme ho tím antokyanovým indikátorem, dostáváme tu barevnou škálu, kterou máme v těch zkumavkách. Takže neutrální je modrá, slabě zásaditá je také modrá, silněji zásaditá je tyrkysová, nejzásaditější je žlutá. U kyselin dostáváme červené a růžové odstíny. Ale strčím-li tam indikátorový papírek, tak zapomenu, jaký jsou barvičky ve zkumavce a dívám se na tuhle tu barevnou škálu. Děti si mi to často pletou a přiřazují ty barvy jakoby na střídačku. Řeknou, že ten NaOH má vlastně žlutou barvu a tvrdí mi potom, že má pH mezi 5 a 6, což je naprostý nesmysl, protože indikátorový papírek vpravený do roztoku toho NaOH vykazuje modré zbarvení. Takže ujasnit si, o čem hovořím, o jakém indikátoru, a tomu potom patří ta barevná škála. A my jsme si přiřadili těm látkám nějaké číselné hodnoty z téhleté tuby těch barevných obdélníčků. A začínáme se bavit o něčem, čemu se říká pH. To je úplně nový pojem. Acidy, acidita, bazičnost, neutrální látky a najednou P s velkým H. Já to tady takhle napíšu. pH. To je symbol, který když si osvojíte, tak můžete vypadat prďácky a můžete se bavit o tom, že prostě měříme pH, ale také, abychom věděli, co to vlastně je. To je ta kyselost nebo ta zásaditost. Vychází to z koncentrace vodíkových kationtů. V tom roztoku je to takové složité, středoškolské učivo a vysokoškolské, nebudu to víc motat. Ale pro nás to znamená jednu věc. Jestliže tam je ta koncentrace těch vodíkových iontů nějaká vysoká, tak se jedná o kyselinu a pohybujeme se u čísla 0 až 6. Takže tohle všechno 0 až 6 jsou kyseliny. Pak máme tu neutrální látku 6 a od 7 do 12 nám začínají látky, které nemají ty vodíkové kationty, naopak mají OH, hydroxidové anionty a říká se jim zásady. Takže otázka, v jakém rozsahu pH se nám látky, tedy kolem sebe máme, pohybují, odpověď od 0 do 12. Neutrál je půlka, 6, všecko, co je pod 6, jsou kyseliny, všecko, co je nad 6, jsou zásady. To jsme si naměřili kyselost a zásaditost pomocí indikátorů, s antokyanama ze zelí. Potom jsme si tam strkali pH papírky, taky jsme si ukázali ty číselné hodnoty. No a teďka jsme si přinesli něco, čemu se říká pH metr, a to je přístroj. To je takový jako náš jazyk, který když ponoříme do těch roztoků, tak se dozvíme tu
tu přesnou hodnotu. Každý přístroj se musí před měřením skalibrovat. Tu kalibraci já už jsem si provedla. Jsou na to takovéhle nádoby, kdy máte roztok o přesném pH, čili o přesné té hodnotě, s kterou měříte. Máme pH 4, 7 a 10. Provedete kalibraci, nastavíte přístroj a pak už budete měřit. Takže já jsem si sem do kádinky dala destilovanou vodu a já tu vodu tam takhle dám a budu měřit a budu se dívat, na jakých hodnotách jsem. Teď jsem mám destilovanou vodu, čili naprosto neutrální prostředí a jsem na hodnotě 7,03. Já jsem před chviličkou, když jsme měřili těmi papírky, tak jsem mluvila o tom, že když jsme v neutrálu, že jsme na šestce. Pozor! Když budeme to brát z té teorie, která k tomu patří a kterou se musíme naučit, tak ty papírky ty jsou ochuzené o dvě čísla. Ta hodnota má být od 0 do 14 a půlka ze 14 je 7. Takže neutrální prostředí je vlastně ta sedmička. My to tady vidíme na tom našem přístroji, jak se nám to dostane na tu sedmičku. A se to za chvilku na ní vrátí. A to je přesně to neutrální prostředí. Takže 7 je neutrální. Od 0 do 7 je to kyselina a od 7 do 14 je to zásada. To, že ty papírky nejsou až do 14, to je záležitost výroby, ale správně je to takto. Takže my jsme si změřili vodu. Tak si změříme teďka ocet. Protože jsme měřili destilovanou vodou, tak nemusíme omývat destilovanou vodou. Ponoříme a jsme na kolika? Vidím to tam dobře, 2,23 na octu. Aha, 2,23, což je docela dobrá schoda, protože papírky nám ukázaly trojku, takže jsme byli o kousíček výš. Uklidíme, ale mezi tím si musíme omít náš pH metr, aby nám to měřilo všecko dobře. Omijeme. Tak. Další látku, kterou si změříme tím pH metrem, protože vidíme, že to je jako velice přesné měření, bude třeba čtyřka, mám čtyřku, a to je co? To je soda bikarbona, takže měříme a jsme na hodnotě 8,12, takže myslím si, že jsme naměřili, zapíšeme, opláchneme, protože 8,12, vrátíme se potom k vysvětlení, co chceme. Chceme omít. Omijeme pořádně ze spoda, očistíme a pojedeme další vzorek. Tak. Co teď? Třeba kyselinu citronovou. No tak ji zkusíme. Co to je za číslo? Trojka. Kyselina citronová. A jedeme. Tak, 1,67. Já si to tady napíšu a podívám se, jak nám to vyšlo papírkama. Haha, 1 až 2. Takže to jsme velice pěkně. Co nám chybí ještě? Prací prášek a poslední bude krtek, takže když to měření nám tak hezky jde, měli jsme dobře skalibrováno, dobře se nám to měří, no tak proč nenaměřit další? Vidíte, že časová náročnost při trochu šikovnosti, nejsou to žádné čáry. Tak, takže jedeme na další prací prášek, to je 5. Čekávali bychom u něj co? Něco kolem 10, 11, tak já si ho ponořím. Tak, 9, už nám to leze nahoru, 9. 9,88. Už se nám to zastavilo, takže zapíšeme, omijeme. Nejdřív omít, pak zapsat. Takže 9,88
A nám to ukazovala papírkama něco mezi 10 a 11, což je tedy velice pěkně naměřené. Tak a poslední, co tam budeme dávat, je 6 hydroxid sodný, neboli náš krtek. Tak krtku, pojď, jdeme na tebe. Tak. 11,5, 6, 7, to nám to letí. 12 a 12 nám ještě letí. 12. Musíme chvíli čekat, už se nám to ustaluje. Pořád, ještě mírně. Jsme na konci toho spektra. Ještě pořád, ale už pomalu. 12,8, 1, 2. No, my se k nějaké 13 asi dostaneme. Takže jsme v silné zásadě a to je prosím 12% roztok NaOH. Už to běží pomaleji. 12,95, já už bych to nechala. Teď už nám tam skočí 13. Teď už je to asi o tom, jak se mi klepe ruka. Tak, 13. Omiju. Pak tam strčíme zase zpátky tu destilovanou vodu. Tak. Takže 13. Ježiš, nevím, co mám dřív si pamatovat. Omili jsme. A zapisujeme. 13. Tady jsme byli na konci papírku, takže tam už jsme nemohli ani nic jiného naměřit. A teď tam strčíme znova destilovanou vodu. Jo, ale tohle to si zavřeme teda, protože to, kdyby se nám vylilo, tak si vyčistíme tady ten stůl. Tak. Šup a jedeme. Aha, nám to vyplo přístroj, protože jsme chviličku neměřili. Tak a teďka tam hezky dáme destilovanou vodu. Už nám to zase letí dolů. A měli bychom se dostat k té 7. No moc se tomu nechce. Asi budeme muset překalibrovat. Tak já to nechám žít vlastním životem. Vypneme ten přístroj. A popovídáme si tady na závěr, shrneme si ta svoje měření. Takže, my jsme si připravili roztoky. 6 různých, kyselých, zásaditých, taky nějaký neutrál. Pak jsme si do nich přidávali první indikátor. Přírodní, obsahující přírodní látky antokyany. A objevily se nám barvičky. Pak jsme si vložili pH papírky, komerce dodávané, naměřili jsme nějaké hodnoty toho, té kyselosti a zásaditosti a nakonec jsme si vzali přístroj a ten přístroj nám ukázal také čísla a docela shodně jsme se sešli s těmi plus minus s malou chybou s těmi papírky. Takže tahle ta úloha byla o tom, že chemické látky lze rozdělit podle jejich povahy na látky kyselé, zásadité a neutrální. A máme k tomu metody, které nám ty látky takhle přiřadí. Zkusili jsme indikátor, zkusili jsme papírky pH a zkusili jsme pH metr. No a to je asi tak všecko. Takže ochutnávejte jazykem doma v kuchyni. Ne, ne, ne.